Dobrý den, vítám vás u videonávodu, kde se dnes společně podíváme na novinku v aplikaci mPohoda. Konkrétně se jedná o proměnné. Pod tímto pojmem si můžete představit jakési zástupné znaky, které se nám na výsledné vygenerované faktuře zobrazí jako konkrétní časový údaj. Proměnné nalezneme v agendě šablony, kde započneme vytvářet novou šablonu. A nyní v pravém horním rohu nalezneme ikonku složených závorek s písmenem X. Touto ikonou můžeme zobrazit anebo skrýt panel týkající se proměnných. I hned na začátku si můžeme všimnout, že zde jsou předpřipravené proměnné pro časový údaj, jako je měsíc, čtvrtletí, rok a další časové údaje. No a dále zde vidíme použití proměnných, kde se dozvíme, kde všude lze proměnné využít. Takže můžeme například v textu dokladu, v názvu textové položky, nebo i například v datu zdanitelného plnění. Abychom na začátku pochopili, jak proměnné fungují, doporučuji vyzkoušet si na takovém jednoduchém příkladu, kdy budeme fakturovat za služby konkrétního čtvrtletí. Pojďme tedy vyplnit název šablony, můžeme tedy vyplnit služby, dále doplníme bankovní účet, prodejní cenu a nyní upravíme text šablony, kde místo fakturace za zboží budeme fakturovat služby za a nyní si dohledáme v panelu proměnných, si dohledáme čtvrtletí a použijeme ikonu po levé straně pro kopírování této proměnné. No a nyní do našeho textu klávesovou zkratkou CTRL plus V vložíme tuto proměnou a můžeme použít úplně stejnou proměnou i do položky, kdy necháme množství a doplníme pouze jednotkovou cenu. Šablonu uložíme a pojďme se podívat, jak bude vypadat výsledná vygenerovaná faktura. Takže ikonkou vytvořit vydanou fakturu. Vygenerujeme vydanou fakturu, kde se můžeme přesvědčit, že v textu máme tedy text, že fakturujeme vám služby za třetí čtvrtletí 2021 a do položky se nám také přepsal text z proměnné třetí čtvrtletí 2021. Na druhém příkladu si ukážeme, jak funguje formátování proměnných a nastavení posunu. Pojďme pokračovat v naší šabloně služby, kde budeme tentokrát upravovat pole datum zdanitelného plnění. Je to tedy příklad pro platce DPH, kdy budeme chtít fakturovat vždy k 15. dni předcházejícího měsíce, tedy k datumu, kdy byly služby poskytnuty. V poli datum zdanitelné plnění máme již předvyplněnou hodnotu datum vystavení. Pokud si po levé straně v panelu zobrazíme parametry proměnné, zjistíme, že se proměna vždy skládá z hodnot, z čeho odvozovat, nastavení posunu a formátu. Datum vystavení je v tomto případě první část a je to tedy z čeho odvozovat. Každá část se odděluje středníkem, proto pořád ve složených závorkách, ale za datum vystavení musíme vložit středník. A nyní pokračujeme už další částí a to je nastavení posunu. Jelikož jsme řekli, že vždy bude datum k 15. dni, použijeme 15 a D jako den. V tomto případě jsme řekli, že vždy bude tedy k 15. dni. Jelikož pořád pokračujeme v části nastavení posunu, neoddělujeme středníkem, ale pouze čárkou a pokračujeme v dalším posunu. Zde bychom standardně použili písmenko M jako proměnou pro měsíc a jelikož vždycky budeme fakturovat k 15. dni předešlého měsíce, musíme zde nastavit posun minus 1. V tuto chvíli můžeme už uzavřít proměnou složenou závorkou a uložíme šablonu a podíváme se na vystavený doklad. Jelikož je 1.9., měli bychom v poli datum zdanitelného plnění nalézt 15.8.2021.
Více podrobností týkajících se proměnných a další příklady naleznete v nápovědi aplikace mPohoda, kterou můžete rozkliknout pomocí ikony otazníku v pravém horním rohu.